Běž! Ještě! Ještě! Máme! Paul! Pojďte dozadu, pojďte pomoct dozadu, pojďte pomoct dozadu! Čistě! No, já tam budu učit. Já taky. Brankáře ujde ruk. Dobré to bylo. Jo! Jo! Dobře to bylo. Dobré. Balón. Jeden! Půj, Franto. Perfektní, Franto. Je tvůj. Na zemi hraje. Spus! Dobře, Martine, dobré. Zadává. Jo! Zkus! Jo, nevadí, super! Ale je zase větší zapasy, jak to není. Ježíš, Maria, pojď to Dobrá! Hlava! Nevadí! Pod sebe! Pod sebe! Fus! Dobré, nevadí, tady máte trojku, Tome, tady za to. Ještě.
A poď! Kde Lukáš? Ceruš to tam! Tady hajna! Kdo má hajnu tady? Lukáš za tebou, Lukáš za tebou! Za tebou je hrať! Pozor! No! Neprojde. Který to máš? Ještě. Dobře, ještě. No. Dobře. Vole. Pojď. Kus to smrti. Pozor, tady vám běží 16, nebo co to je? Francek. Pojď! Jdu v klidu, Lukáš. Oskar. Sám Tome. To bylo moc. Pojď. Sám. Popni to do autu. Dobře, super. Takhle. Pojď tam, Pati. Pryč. Zvládl si sám, stoupni. To je, vole, ještě to je studa, vole. Ráda. Pojď, Kraven! Vy si zrte pro sebe a já potom si jdeme tu zhodit. Víš, co to udělám? Chcete to spolurát? Pozor. Přijdu. Dobré. Pojď, Curmič. Super, ukáži. Sám si zatím. Nevadí. Čistě. Bude, dovnitř. Pojď. Neboj se toho, super! Perfekt!
Ano, máš tam baby, pičo. Ja to si lady. Lady. Dobre! Perfektní, Lukáši! Sám! Zara! Zara už tyjo! Pojď praven! Dobře, Lukáši, skvěle! A pojď! Jeden jenom, jeden, nechoďte na něho dva! Luke! Když tam říká, tak řekni, že tam je 2 a 2.